Měl jsem rakovinu plic a rakovinu vnitřních uzlin, rakovinu celého těla a dávali mě maximálně týden života. V té době jsem vlastně odjel na charismatické setkání letniční do Budapešti, kde jsem byl zázračně uzdravený. Jedna paní tam prostě prorokovala maďarsky a překládali mi to do slovenštiny. Jsi smrtelně nemocen, ale Ježíš tě uzdraví na těle a na duši a pak ozdravíš, pak odevzdáš celý svůj život Bohu a staneš se knězem. Tak se stane, tak se stane. A tak se stalo. Kráva Maria, milostitelná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého Ježíš, který pro nás těžký kříž nesl. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Od dětství Senka nepravidelně, ale nepravidelně jezdívám napřed s maminkou a po celé dětství jsem sem jezdil i potom jsem nějak vynechal, pak už, jak jsem byl dospělý, pak už jsem vynechával a pak to začalo zase znovu, až jsem zde začal dělat ty večeřadla. A to vlastně už jsem byl knězem, že? A to už jsem potom tady jezdil naprosto pravidelně. A jezdím sem pravidelně už 8 let, od roku 1999, takže je to 8 let, co jsem už pravidelně jezdím každé poslední pondělí. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Pro své svaté drahé rány. Ježíšu Kriste ukrižovaný, miluj sa nad nami. Svatá Matko Krista Pána. Daj, ať každá jeho rána zarie se duši mou. Já jsem vlastně získal vztah přes moji maminku, protože moje maminka ta strašně uctívala Panu Marii a dali by se říct, že oni říkali, že je úplný blázen prostě, že tak to prostě přehánila, jakoby přehánila. A přehánit k Paní Marii to nikdo nedokáže, že? Maria Ludvík Grignon říká, nikdo nedokáže uctít matku tak, jak by ona si zasloužila, nebo jak ji uctívá celé nebe, že? Kdybychom se roztrhali na kusy a chválili do nekonečna, tak pořád je to nic proti tomu, co ona má v nebi, že? Takže když někdo řekne, že je bigotní, anebo že uctívá Panu Marii jako bigotně, to znamená jako bohyni, tak je to naprostá blbost, protože nikdo nedokáže uctít tak Marii, jak by si zasloužila a nikdo na světě to nikdy nedokázal a nedokáže ani celý svět dohromady. Takže jako ta úcta, když někdo řekne, že to dělám jako přemrštěně nebo nenormálně, tak je to prostě nic proti tomu, co ona si zaslouží. Jako. To je nula, to je absolutně nula proti tomu, co ona si zaslouží, Matka Boží. Měl jsem s ním třeba takové krásné zkušenosti, že třeba na svátek Panny Marie Královny v Křešicích tam připlula Panna Maria přesně na ten svátek a vylovili ji z vody a přinesli mě ji a já jsem ji sloužil u jejich nohou, jsem sloužil mši svatou. Bylo to na svátek Panny Marie Královny, takže ona sama ke mně připlávala vlastně do těch Křešic. Jinak jsem na poutním místě pořád po celou tu dobu a už 3krát vlastně, nebo víckrát možná, Panna Maria mě vždycky tak prostě uchránila, že jsem pořád na tom poutním místě a může ji tam uctívat. Máme tam skutečně jako velkou mariánskou úctu, ale jenom v okruhu mých známých a přátel, protože tam do kostela nechodí prakticky nikdo. Smiluj se nad námi, o Ježíši! Smiluj se nad dušami očistí. Sláva Otci, Synu i Duchu Svatému! Ako bola na počiatku, tak niekde teraz i vždycky i na veky vekov. Amen.
No, je to tam takové těžké. Sudety to je prostě kraj bezbožecký a kraj kamennému páně. No. Tak to tam vypadá. Já mám 10 farností, z toho 6 úplně mrtvých a 4 takřka na vymření. A já mám asi 70 nebo 60 nebo 70 vesnic a dohromady těch lidí, kolik tam chodí do toho kostela, tak jestli je to 30 z těch 70 vesnic. 30 lidí, víc to není. Spíš bych řekl, že míň. Božským dítkem Máti. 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 A všem vašim zemřelým božským dítkem Máti. Žehnaj. Rodina bez matky, to není žádná rodina a církev bez matky Boží, to by nebyla žádná církev. Matka Boží tam musí tam být, aby dávala dohromady tu rodinu Boží. Musí tam být otec, nebeská maminka, nebeský tatínek a my děti Boží. To bez toho nebeská rodina neexistuje, zrovna jako církev. Tam musí být Matka Boží, aby tu rodinu držela pohromadě. Musím říct takovou věc, že jsem dostal 6,5 let vězení a vlastně prosil jsem Pána Boha, aby jsem byl propuštěný z vězení a tak se taky tak stalo vlastně, když jsem prostě žádal Pána Boha o propuštění nebo i snížení trestu. Já jsem měl snížení trest na 29 měsíců a slíbil jsem, že vlastně, když budu propuštěn, takže půjdu do Lourdes pěšky. A tuto pouť jsem absolvoval v roku 2004. 7. června jsem vyšel a přijel jsem tam 13. srpna. Vlastně šel jsem tam sám, bez peněz, bez pojištění, s růžencem v ruce, jako s takovou důvěrou vlastně v Boha, v Panu Mariu, že vlastně tento slib jsem jako vlastně splnil, dodržel jsem ho. Milovaní bratři a sestry, všechny vás tady vítám ve jménu Matičky Boží a Pána Ježíše Krista na tomto svatém místě. Paní Marie. Milovaní, dneska, když slavíme tak veliký svátek Panny Marie Lourdeské, samozřejmě Turzovské, tak bychom měli každý z nás z celého srdce Matice Boží poděkovat za všechno, co nám dává. Že se nám zde zjevila, že jsem přicházela, že se zjevila v Lourdech a přišla na tuto zemi za námi. A to všechno jenom ze své mateřské lásky k nám. Naplňuje mě hodně modlitba růžence. Růžence vlastně to je taková moje denodenní záležitost a taková osobní modlitba, která vlastně mě naplňuje a provází mě současným životem a věřím, že i do budoucna. Jak nás musí Matička Boží milovat, že ona tolikrát už přišla, tolikrát na tuto zemi a stále přichází a říká, že by přišla i do každé rodiny, kdyby to bylo co platné, kdyby se lidé obrátili a kdyby začali milovat jejího syna. Co znamení dává svými slzami, svým pláčem. Dnes som tu prišla, pretože Lourdeskej Panny Márie a naozaj ja som jej oddaná ctiteľka, lebo nosí meno Bernadeta a keď som mohla v minulosti, tak keď som pracovala, som tie Lourdes aj navštívila. Bola som mladá a mala som ešte silu na to aj cestovať.
No ale teraz už som 2 roky dôchodkyňa, tak sa snažím uctievať tú Pannu Máriu na takýchto miestach, ktoré máme bližšie, no a ktoré sú takisto požehnané na zázraky. A jaká musí být její bolest, když ty děti se zatoulají a když oni utíkají a když se jí ztrácejí a když je třeba na věky už nikdy nespatří. Jak by nás naše maminky hledali, když bychom se ztratili. A co teprve ona, když se jí ztrácí denně 1000 dětí třeba. A ona je všechny hledá a všechny se snaží zhromáždit pod svým pláštěm a ve svém neposkvrněném srdci. Jak nesmírná musí být její láska k nám. Prežila som tiež svoju takú krížovú cestu, dá sa povedať. V roku 2005 som bola operovaná na onkologické ochorenie a po operácii som absolvovala chemoterapiu aj radioterapiu a vtedy som vedela, že lekári už urobili to, čo bolo treba a ostatnú tú nádej som vložila do jej rúk. Ona v každé rodině chce s námi bydlet a chce s námi žít a chce s námi se radovat. V každé rodině chce s námi prožívat a prožívá všechno naše utrpení. Ona říká, nesu každou bolest svého dítěte. Každou bolest. Představte si, co ona se musí vytrpět, když každou bolest s námi nese a trpí. A co teprve se vytrpí, když se její děti ztrácí a utíkají od ní. A v dnešní době zvlášť. Celé generace už odpadly. Počínaje vlastně už naše generace a ty další a další jsou úplně ztracené. Treba, aby Panna Mária svojimi zázrakmi a s tým, že sa zjavuje naozaj mladým ľuďom, vydala o tom svedectvo, že je našou matkou a že nás teda potrebuje viesť a zachraňovať pred tým satanom, ktorý na nás číha z každej strany. Kdybychom se drželi své maminky za sukně, tak nikdo z nás, ani rodina se žádná nemůže rozpadnout. To absolutně maminka Boží nedovolí. Ona říká, že všichni, kteří se budou postit a kteří se budou modlit svatý ruženec, tak ona všechny rodiny zase spojí dohromady. I manžely dá znovu dohromady. I ztracené děti jim vrátí nazpátek. I ty marnotratné se jim navrátí. Ale musí se tam modlit a musí se tam postit. Musí se tam uctívat Matička Boží, maminka a nebeský tatínek. Ona všechno dá do pořádku. Každou rodinu je schopná dát do pořádku, pokud my splníme její podmínky. Pokud neplníme podmínky v práci, v zaměstnání, tak nás vyhodí. Když neplníme podmínky ve škole, tak propadneme. A když neplníme podmínky Matičky Boží v rodinách, tak se nám rodiny rozpadnou, děti se nám ztratí, manželé a manželky si jdou za jinými, a je z toho Sodoma a Gomora. Je dobre, že prišla táto doba, lebo je sloboda. Pre mňa je prvoradé to, že môžem slobodne vyznávať aj teda ukazovať to, čo cítim. Ale určite, že je to ošial v peniazoch. Táto doba si myslím, že je veľmi komerčná a preto hovorím, že odišiel komunizmus a prišiel komercionalizmus. Tak verím, že len s jej pomocou a s jej uctievaním sa to môže zastaviť. A keď sa to zastaví, tak sa môžeme aj asi raz radovať. Každý z nás, pokud chce něco dosáhnout, tak se musí modlit a postit. 2 křídla do nebe jsou modlitba a půst. 2 ruce, 2 nohy, kam bychom doskákali s 1 nohou, s 1 rukou, s 1 veslem, s 1 křídlem. Nikam. Budeme skákat pořád na místě a točit se kolem do kolečka. Myslím si, že určite pomôže tým, že sa bude viacej venovať ako rodina tomu šíreniu toho evanjelia, alebo teda rodiny, aby robili apoštolát, tým svojim najjednoduchším spôsobom, a to je príkladom. Hej, keď budú
pokračovať v tej viere a prehlbovať si ju a zažívať živú vieru, tak tým pádom to potom aj tí mladí uvidia a myslím si, že ten pravý príklad im bude to najväčšie vyznamenanie, ktoré môžu ako dostať. A maminka nebeská, ta nás to učí svými krvavými slzami. Pro mě i pro tebe. Amen. Zpěvajte s nami všetky zbory, ďakujte, že náš Pán je dobrý. Amen. Svatá Matko Krista Pána, Svatá Matko Krista Pána, Svatá Matko Krista Pána, smiluj se nad námi, o Ježíši, smiluj se nad námi, o Ježíši, smiluj se nad námi, o Ježíši, Dvě křídla vedou do nebe, modlitba a půst.